Jak jste si všimli, tak nejsme v našem studiu. Je léto a to znamená jediné. Festáky! A proto jsme museli zalíst do baru, viď? Hele, o co tady sakra ne? Byl myslí, vy než nebudu vesmírný kur... Hej! Hej! Vesmírný kurtizány! Kde to je jako? Vysvětli mi to, kde to je? Právě v těchto dnech započalo natáčení druhé série Umbrella Academy. Seriálu, od kterého se mnoho nečekalo a nakonec nás všechny velice potěšil. My jen doufáme, že náš šup bude podobně trhlej a šíleně dobrý jako první sérka. Je to tady léto. Doba filmových, hudebních i fantasy festivalů, cestování a relaxu. Doba, kdy spolehlivě přečtete nejvíc komiksů. A abyste netápali, po jakých titulech sáhnout, máme tu pro vás menší předvýběr rozdělený do tří kategorií. Dětské komiksy. Kůstek je naše srdcovka. Fantasy příběh, který mixuje velké osudové dobrodružství s humorem, vás zavede do světa, který je plný prapodivných bytostí, věčně hladových krysáků, bojových včel a svérazných babiček. Pak tu máme naše superhrdinské typy, Shazama a superhrdinky DC. Jestli nezaujmou oni, jistí to komiksoví podníci v příběhu Návrat královny Chrysalis. Komiksy pro náctileté. Co takhle mangu s vaším oblíbeným, vysoce funkčním psychopatem Sherlockem? Máte jí mít. No a když jsme u té mangy, sáhnout se dá i po nové manga sérii Zaslíbená země ne země. A abychom nezůstali jen u mangy, na své si mohou přijít fandové ujetých příběhů, protože svůj komiks mají i Rick s Mortym. Komiksy pro dospělé. Jeden z nejslavnějších evropských komiksů všech dob. Žoldnéř, kult svatého ohně, konečně i u nás. Legendární fantastická série plná neuvěřitelných maleb, vycházející u nás ve větším formátu a s bohatým autorovým doslovem popisující příběh vzniku i to, kde hledal inspiraci pro zbraně, zbroje a příšery. A nemalou peckou je i naší redakcí často hypovaný Requiem. To máte tak, že když se člověk probudí v pekle, začne přemýšlet, jestli byl opravdu tak dobrým člověkem, jak si myslel. Právě to se přihodilo německému vojákovi Heinrichovi Augsbergovi, který roku 1944 umírá na východní frontě. A než se stačí smířit se svou smrtí, je v pekle. A je včleněn mezi vládnoucí elitu. Upírské rytíře. V šílenosti námětu si Requiem nezadá s krysými královnami. Kdo jsou krysí královny? Skupina chlastem nasáklých a smrt roznášejících bojovnic k pronajmutí připravených za správnou cenu zabít téměř cokoliv. Máte tu drsňáckou elfí kouzelnici, hipsterskou trpasličí bojovnici, ateistickou kněžku či zcela šílenou hobití zlodějku. Jenže problémy se vztahy či rodiči se nevyhýbají ani jim v této pořádně světé verzi Pána prstenů. Napište nám na e-mailovou adresu soutěž@krev.cz, s jakým komiksem máte v plánu strávit léto. Jeden z vás se může těšit na komiks Žoldnéř. Nezapomeňte do předmětu uvést soutěž Smash, třeba vyhrajete právě vy. No, tak aspoň někdo je tady spokojen. Pojď mi to pivo. Dík. Ah, slast. Smash!